Hampton Park u továrny Nortonu. Tak a tady jsme v hlavní hale a tady vidíte, jak se ty motorky montujou. Pěkná zajímavost, model Domi Racer. Vlastně když začali dělat komando, tak pak se to udělali model Domi Racer, těch udělali jenom 50 kusů a měli takový úspěch, že začali dělat model Dominátor. Tohle je první vyrobený kus. Tak v té části nový kompletujou nový modely V4 sportovní. V současnosti tady v té továrně pracuje nějakých 75 lidí, což zahrnuje i designéry a návrháře a podobně. Takže těch mechaniků tady za stolik není, což je hezký, že se to prostě dělá ručně. Tak, teď jsme byli v hale, kde se to kompletuje a teďka půjdeme tadyhle do té haly, kde se vyrábí ty díly všechny, sváří, rámy a tedy. Tady se všechny díly leští. A tohle je nová hala, kterou postavili. Přesunul jsem si veškerou výrobu a veškerou montáž motorek, ale zatím je to prázdný, protože zatím to dostavili teďka nedávno a budu to přesunovat. Tady jsme u starého zámku Donington Hall, který patří Stuartovi Gardnerovi, což je majitel Nortonu. Tady on bydlí. A z druhé strany vlastně je ta fabrika. Jsme v knihovně a tady jsou vystavený speciály z turistropy. Tady na tom kousku jsou kola od firmy Titax, která je z Čech. Malá česká stopa na anglickém superbajku. Musím říct, že teda moc pěkný. A taková zvláštnost, nikdy se nedostanete třeba k šéfovi Ducati nebo Harley Davidsonu domů. U Nortonu jo, což je fajn. Tak a tohle to byl náš výlet do Anglie. Jak vidíte, končíme s klasickým počasím. A bylo to super, děkuji všem za ten výlet a uvidíme se příště. Čau.